V dnešním videu se pokusím pokořit co nejvíc světových rekordů a jako první tady máme tenhle. Mým úkolem je zmášnout 200x mezerník za 30 vteřin, takže jdeme na to 3, 2, 1. Tenhle rekord patří k těm jednodušším, ale budou tady i opravdu dost složitý. Takže si tipni dolů do komentářů, kolik si myslíte, že se mi jich povede dneska pokořit. A už nám chybí 50, ještě kousek. Jo, je to tam. Ještě mám chvilku rezervu, ale zvládli jsme to. Takže první rekord jsme překonali a dalším je vypít Capri Sun za 10,4 vteřiny. 3, 2, 1, teď. A tohle, ačkoliv se může zdát, že je docela jednoduchý, tak tomu tak úplně není. Protože nasát celý to pití pomocí toho úzkýho brčka není vůbec sranda. Kolik? Asi deset. Dalším rekordem je nafouknout balonek tak moc, aby prasknul do 13,6 vteřin. Praskne, kámo. To mávo. Jaha. A to bych to nesil, já bych se jim. Takže tohle se mi bohužel nepovedlo. No a jako další úkol to máme sníst 4 tucky za 34 vteřin. A na to jsem si pozval speciálně svého kamaráda. On tady profesionálně jedvíka. Musíš se sehnat 4 tucky za 34 vteřin. 4 tucky za 34 vteřin? Jo. To je easy, ne? Jenom 4. To si zají balení za 34 vteřin. 3, 2, 1, teď. Teda jak nic. Věříš mu? Jo, věřím. To, ale hodně se snaží, hodně tady hard. Musíš zabrat, kámo. Kámo! To se nepočítá, nemůžu 19 vteřin. Nemůžu to vypadnout. Dělej! To se nejde! Jak mu to padá? 27 vteřin! Dělej! No, pozdě, kámo, to si moc. Počítá se to. Počkej, ty stál dvě? Jo, to je strašný. Zdá jenom dvě? Jo. Tak to je velká bída. Tak jsem to zkusil i já a zjistil jsem, že... Pán, to tě pár vysuší pustu. Takže jsem to nezvládl. Kámo, to nejde. No nic nevadí, jdeme na další rekord. Další rekord je dát 45 kliků s tlesnutím ve výskoku za jednu minutu, takže jdeme na to. 3, 2, 1. Počkej, já jsem mám brýle. 3, 2, 1. Dělej, vole. Dělej, vole. Ty to bys mě měl mohat. Kolik má? Já nevím. Jeden, dělej, ještě máš rekord. Kecam. Ty jedno, dělej, vole. Kamu, jako... Na to jsem si věřil. Druhý pokus, ne, nedám druhý pokus, už nemůžu. Kamal by nám vždycky jako vyskočil a odrazil se na ten zlesnutí, tak chtěl strašně vysílat. Tenhle rekord se mi teda bohužel nepodařilo překonat. Tak snad budu úspěšnější u tohohle dalšího. Dalším úkolem je postavit věž z 10 karet do minuty a 8 vteřin. Takže jdeme se o to pokusit. 3, 2, 1. No a z začátku se mi moc nedařilo. Nešlo mi poskládat ani dvě karty vedle sebe. Musím se uklidnit. Tak jo, druhý pokus. A ten už byl o něco lepší. Podařilo se mi poskládat několik karet a vypadalo to docela nadějně. Tak, dobrý. Tohle bychom mohli stihnout. Času jsem měl ještě docela dost a už jsem pokládal poslední karty. Let's go, 10 karet máme daných. Takže rekord jsme pokořili, ještě to zkusím trošku navýšit, jestli dokážeme udělat celou pyramidu. No a ta se mi teda nakonec povedla taky. A tím pádem máme další Guinnessův rekord. Což bylo už docela na čase, když koukám, kolik se mi toho nepovedlo. A teď se pokusím pokořit opět další fyzicky trochu víc náročný rekord. A tím je 47 diamond kliků za jednu minutu. 3, 2, 1, teď. Jirva má 6 minutu. Odpověz ty hovno. Jo. Dělej. Sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, konec. Takže diamond kliky jsem zvládnul taky a docela s velkým náskokem. Teď pojďme na kreslení smajlíků. Dalším rekordem je nakreslit co nejvíc smajlíků za jednu minutu a rekord je 50, že jdeme se pokusit pokořit. Anyway, ten smajlík nemůže vypadat takhle, ale prostě musí být oči, nos, pusa, ještě musí být tam krošku, takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Ještě jednou, špatný pokus, potřebuji nastavit dobře. 3, 2, 1.
Kolik máš jako rekord? 50. Mám na to minuty. Jsou spíš takový šišky. Ty máš 18 a máš půl minuty, takže to asi až nevím, se posral. Co to je tohle? To je euro, bylo? Ty krás, to je docela hard jako. Ok, tak minuta jeho uběhla. A nakreslil jsem 41 smajlíků, takže jsem rekord nepřekonal. Ale bylo typu, že jde to euro, ale bez toho to je 40. No takže s eurem i bez eura stejně jsem rekord nepřekonal, tak pojďme na další. Další rekord, který tady máme, tak je vypít co nejrychleji fizzy drink, a jakož tady ten rekord ještě nikdo nedělal, tak budu první, kdo tady to započne. Takže jdeme na to, 3, 2, 1. Můžete se pokusit pokořit a pokud to dáte, to někam na Instagram, když by to mít lepší čas než já, tak ona třeba follow. No a teď se pojďme vrátit zpátky k jezení tucek, protože přišel ještě můj brácha, který se taky pokusil o překonání tohoto rekordu. Tak 3, 2, 1. Jak se připrav, prosím tebe? $1,000, bro. 3, 2, 1, teď. No a žvejkej, máš na to 30 vteřin teď. Wow. Ne, to přijde, to nemůžeš, nemůžeš takhle vyplivávat, dělej. Wow. No to nemůžeš vodu. 10 vteřin. On to dá? Prostě jenom polkni, jenom polkni. Jedna. Mám to. Kec. Mám to. Takže to samozřejmě nedal taky. A teď nás čeká snězení 12 nugetek za půl minuty. 3, 2, 1. To nedám. Moje výmluva je ta, že to bylo dost horký a tak jsem je do sebe nemohl tak rychle házet. Já to nedal ani jedno. Jak to máš mít? Za půl minuty všechny. Tak to je dobrý, tak máš už 12. No když jsem koukal, jak lehce to dává paní, která tento rekord drží, tak jsem si fakt nemyslel, že dám jenom jednu. Já jsem to kupoval, tak pak to není reálný. Hej, Míša, chceš to zkusit? Letit. No mám 6 za půl minuty. Každý to zkusí. 3, 2, 1, teď. No a jemu to už určitě víc vychladlo. On to dá. Čup, kámo. To je poliká, to nebo to má blázík schválný. Já jsem dal fakticky jednu. Pojď 10 sekund, kámo, ale musíš asi, kolik jsi, 5? 4, 3, 2, 1. On jich těch 6x víc než já. 3, 2, 1, teď. Tak jsem rád, že jsem koupil nugetky a mám z toho jednu. To je smůla. Hej, ale dobrý kam, tak já jsem fakt špatnej. Nugetky nám dali teda docela zabrat a zdaleka se nám to nepodařilo. Tak pojďme radši na další. Dalším úkolem je dát 70 dřepů za jednu minutu. Je extrémní vedro, ale jdeme se to pokusit pokořit. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. A v tomhle rekordu jsem musel mít obě ruce za hlavou. No a čím více jich dělal, tím méně jsem chodil dolů, takže by se to stejně asi ani nepočítalo. A stejně jsem to nakonec nestihl. Takže tenhle rekord se mi bohužel nepodařilo překonat. No a poslední rekord, který byste se mohli pokusit pokořit, tak není pro mě, ale pro vás. A je to to, abyste všichni dali odběr, protože se snažím dát 200 000 odběratelů do konce roku. Takže pokud mi chcete pomoct, tak dejte odběr. A to je pro tohle video všechno. Děkuji, že jste se koukali, mějte se hezky a zatím čus.